Tak samozřejmě se mi hodnotí těžce, když řeknu prvních 10 minut první třetiny z naší strany bylo tak, jak jsme si asi představovali, druhá třetina možná taky, ale na třetí třetinu, když jsme prohrávali 2-0, tak jsme pár věcí změnili, chtěli jsme trošku začít jinak a hned druhý střídání uděláme hrubou chybu, kdy nás je 6 na ledě a tam se to začalo lámat a tím, jak jsme pak dostali ten čtvrtý, pátý gol, tak to utkání z naší strany dopadlo hrůzostrašně. Takže mě jenom mrzí na tom to, že jsme v bráně měli dneska poprvé Petyho a ty dvě třetiny si myslím, že chytal výborně a pak jsme ho tam my nechali na holičkách, když tam nechali dorážet ty puky a obránci tam neodvedli dobrou práci při těch přesilovkách, kdy mu tam zapadly ty dva góly, který šli vysoko přes něj a neviděl ani, jo. Takže to mě jediný mrzí, že jsme mu víc nepomohli a to je asi tak všechno. Gratulace domácímu týmu. No, já asi budu mít opačný komentář v tom, že my jsme dvě třetiny byli nespokojení s výkonem mužstva, bylo to takový laxní. Zaplať pámu za ty dva góly, že jsme vedli 2-0, ale myslím si, že kdyby jsme dostali na 2-1, takže se to mohlo vyvíjet jinak. Nestalo se tak a jak říkal Jirka, zlomil to ten třetí gól, pak jsme začali docela předvádět hezký hokej, hezký akce, dařily se nám přesilovky a ten zápas paradoxně to byl náš nejlepší výsledek, ale určitě ne po nejlepším výkonu a myslím si, že pro Most ten výsledek je docela krutej.